No. Co to je? Zvířátko. Ukazují v televizi. No ale tak volně jsme ještě neviděli zvířata. A kam to se může přeskočit? Mámo. Se nás ráda by udělal něco. Já kdyby nás nabral. Může přeskočit. Co to je? Oni mají úplně plno ryby. No. Dívej, jak si hraje normálně s tím nosem. Ukáž. Tak papa. Moc ho netýrej, pěkně. Nedráží. Jenom seno papají, tak je velké. Tak? No. Jsou moc silný, že? Neboj. No. Pojď. Jana má. Jana. Bojíš? Bojíš, Láško? Neboj. A já se bojím ty stropy. Teď co to tady bude? Tam je bík. Tam vzadu. Jo. Jo, to je bík. Taky co dělají? Hačej. To má chová, agresivní. Tak to je nádhera. Vidíš, tam jsou bíky tady. Jo. Jo. To je zážitek. Dívejte se. Tady bude potom víci. Dívej. Děkta. Kolik mají ryby, ne? Jo. Jsou zdraví, kdo má suché. Dívejte tady, co Bíky už víci. nepustí. Jsou zlí. A já to je volný tady. Tady teď je přelezou. Já a někdo má tady červené tričko. Já mám červené tričko, jak kdyby na mě skočili. Tady je žirafa, zebry. Na to jsou, dívejte, gazely, koleovky. No. Kolik to místo? Já jsem strous. Dívej, zebričky. Koničky. A ty jsou velký, jak to mají na té výrobě, no? Kdo? A vzadu, co mají ty. Ty vole. To je jak vepředu, jak jsme šli, tak tam bylo na tom. Je parodie. Zase ten štros. To má nechty, že? Velký nechty malé. To jsou bizoni, ne, kolem? Je, mamu, dívej. Co tady je? Gazel? Tady to loví ty bíky, ne? Jak jdou, ty leopardy, ne? Jo. Horom tomu zakryt tam. Jsou mrtví. Tak si to nešahají, no. Tady je taky černý Tady hezký. je to je hezký. No. Víš, jak oni jsou rychlí? Jak utíkají, no? Oni televizi jezeru. No. No tam ty s těma rohama, pan. Ty šalí. Tam je jedna opička. To jde vidět, že nejsou ty. O, opice. Jo, to No svině. co to je? Jo. To není opice. No, tam je opice. To není opice, je? Opice, červenou trhal má. Opice. Dívejte, Ty je děcka. strach, ty svině. Líbí se tebe tady, Laško. Tam je zase roh, nebo co to je, ten druhý, ten I ten je velký štros. No, kde? tam je. Proč, no? Jo. No velkou Vidí. hubu, otevře to hubu. Líbí se tebe, zvířátka. No, děcka. Řekneš učitelce, že jsi byl ve Španělsku, že jsi byl na safari, Jiřino. A? Hippopotamus, to se říká. Hippopotamus. Ty opičky malinké. Kde? Jo, teď jdeme na opičky. O, Jiřino, dívej, bídí. Tady jak je velký, jo.
No. Podívej, to je prase, ne? To je prase. Ty zuby Pojď tady, štuj. Ale Štuj. oni jsou ne to, ne. Maminka fotí Můžeme tebe, jo? a Brigitku? No, oni Počkej, no, jak si to- ale to vás, počkej. Oni si to ani hodně nevyslejí.